Dobrý den, Taši Dele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlamovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajlama odsuzuje násilí ve jménu náboženství. Jeho svatost Dalajlama obdržel Šivanandovu cenu za mír. Čína nadále zadržuje tibetského mnicha bez vynesení rozsudku. Další mnich podlehl zraněním, která utrpěl v čínské vazbě. Ústřední tibetská správa uspořádala strategická setkání. Siťong vyjádřil vděčnost předsedkyni sněmovny reprezentantů USA Nancy Pelosiové. Skupiny na podporu Tibetu přijaly deklaraci o uznání ústřední tibetské správy jako legitimního zástupce Tibeťanů po celém světě. V Mexiku byla založena parlamentní skupina pro podporu Tibetu. Čína protestuje. Výkonná komise pro Čínu v americkém kongresu znovu zdůraznila důležitost navázání dialogu mezi čínskou vládou a jeho svatostí Dalajlamou. Tibetská delegace podnikla turné po Evropě k propagaci podpory Tibetu. V Austrálii se po 11. konal den lobbingu pro Tibet. Jeho svatost Dalajlama zdůraznil význam jednoty všech náboženských tradic a respektu k ostatním náboženstvím v době, kdy panuje velký rozkol založený na politických názorech a náboženském přesvědčení, který vede k násilí a způsobuje nepokoje ve společnosti. Vzhledem k tomu, že učení si tentokrát vyžádali korejští věřící, jeho svatost vyslal své modlitby za oběti tlačenice během halloweenských oslav v korejském Soulu. 첩식이 토안에 텐지 여와서도 마세베 출루고 토안에 텐지 제대하든지 터키에서 연대기 요리 베나 아프가니스탄 알로 출루고 텐지 제대야 다디 로판부 시오지레샤 아주 출루 상월로 아니 떠주면자 요리데 얘네 밀어 팬심체야 지리야 그게 샴데 주야 생애디 출루 상회 속도와 저랑 알아서 출루 상마 tumbučiady by kéčomory. Jeho svatost také uvedl, že se nadále modlí za mír a usmíření mezi Jižní a Severní Koreou. Jeho svatost Dalajlama dával dvoudenní učení o Nagarjunově základní moudrosti střední cesty Umacava Sherab. Učení probíhalo v hlavním chrámu Tsuklakhang v indické Dharamsale. Jeho svatost Dalajlama převzal ve své rezidenci v Dharamsale letošní Šivanandovu cenu za mír od nadace Šivananda World Peace Foundation. Cena byla udělena jeho svatosti za velkorysý příspěvek k podpoře míru, nenásilí a jednoty lidstva ve světě. Mezi předchozí laureáty patří například bývalý prezident Jižní Afriky Nelson Mandela. Jigme Gyatso, 36letý tibetský mnich z Tibetské buddhistické univerzity v Congonu v tradiční provincii Amdo je více než rok zadržován čínskou vládou bez vynesení rozsudku. Podle spolehlivých zdrojů v červnu 2021 policisté z provincie Qinghai zatkli Jigme Gyatsa na základě obvinění z distribuce poezie mnichům na buddhistické univerzitě v Congonu během promoce. Více než rok po jeho svévolném zadržení zůstává místo pobytu Jigme Gyatsa neznámé. Je stále v čínské vazbě, aniž byl vynesen rozsudek. Další tibetský mnich a politický vězeň Geshe Tenzin Pelsang, známý také jako Tenga, který strávil 6 dlouhých let ve vězení za vykonstruované politické zločiny, zemřel v listopadu 2022 na následky zranění, která utrpěl v čínské policejní vazbě. Podle dostupných informací neměl Tenga před uvězněním žádné zdravotní problémy. Po mučení se mu ve vazbě nedostalo včasné lékařské péče, což následně vedlo k vážným zdravotním potížím po jeho propuštění v dubnu 2018. Jeho zdravotní stav se stále zhoršoval, neboť ani po propuštění z vězení nemohl kvůli politickému tlaku podstoupit standardní léčbu. Zemřel na začátku listopadu. Geshe Tenzin Pelsang byl údajně zatčen čínskými policejními orgány v roce 2012. Místo jeho pobytu zůstávalo 10 měsíců neznámé.
Poté byl spolu s 3 dalšími mnichy z kláštera Dago odsouzen k 6 letům vězení. Geshe Tenzil Pelsang pocházel z vesnice Norpa v okrese Dago v prefektuře Karze. V roce 1986 začal studovat buddhistickou filozofii v klášteře Depung Loseling v jižní Indii. Po dokončení studia a získání doktorátu s titulem Geshe se vrátil do Tibetu. V listopadu se konalo 3. zasedání stálého strategického výboru Ústřední tibetské správy. Členové výboru během 2,5denního setkání, které se konalo v indické Dharamsale, diskutovali o důsledcích 20. celostátního sjezdu komunistické strany Číny a nadcházejícího všečínského shromáždění lidových zástupců. Na strategickém setkání v Dharamsale se sešli také poslanci tibetského exilového parlamentu. Předseda parlamentu Khenpo Sonam Tempel řekl, že se setkání zaměřilo na diskuzi o současné situace v Tibetu, včetně kritické situace v oblasti životního prostředí a lidských práv a na hlubší poznání struktur Čínské lidové republiky. Poté, co se tibetský exilový prezident Siťong Pempa Tsering dozvěděl, že předsedkyně sněmovny reprezentantů Spojených států amerických Nancy Pelosiová odstoupila z vedení demokratické strany v americkém kongresu, zaslal jí dopis, ve kterém vyjádřil svou upřímnou vděčnost za její neochvějnou podporu a oddanost spravedlivé věci Tibetu. Ocenil mimořádnou vůdčí roli Nancy Pelosiové a prohlásil, že Tibetané budou navždy vděční za její podíl na posílení podpory obou politických stran v americkém kongresu a snahu dosáhnout pokroku v řešení tibetské otázky v souladu s nadějemi a přáním Tibetanů žijících v Tibetu. Skupiny na podporu Tibetu z celé Indie se na konci listopadu setkaly na 2denní konferenci v Dillí. Účastníci konference přijali mnoho významných deklarací v souladu se zákonem o politice vůči Tibetu a podpoře Tibetu z roku 2019, který přijal americký kongres. Přijaté deklarace slouží jako plán pro vytvoření jasné politiky indické vlády ve vztahu k Tibetu. Mezi významné požadavky patří uznání ústřední tibetské správy indickou vládou jako legitimního orgánu zastupujícího Tibetany na celém světě a poskytnutí úplné podpory politice střední cesty při řešení čínsko-tibetského konfliktu. Delegáti také požádali o odsouzení čínského vměšování do systému reinkarnace tibetských převtělenců či reinkarnovaných lámů a vyzvali k větší podpoře ochrany národní identity tibetského lidu. 2denního fóra, které uspořádala organizace Core Group for Tibetan Cause India, se zúčastnilo více než 200 delegátů z Indie. V mexickém kongresu byla v listopadu ustanovena parlamentní skupina Přátel Tibetu. Tibetský exilový prezident Siťong Pempa Tsering zaslal dopis Salvadorovi Caro Cabrerovi, ve kterému poblahopřál a poděkoval mu za jeho vůdčí roli v úsilí, které vedlo k tomuto milníku. Vytvoření skupiny Přátel Tibetu popudilo čínskou vládu. Zástupci čínského velvyslanectví navštívili sněmovnu a setkali se s jejím předsedou. Vznesli námitku proti založení mexické parlamentní skupiny na podporu Tibetu a požadovali, aby byla ve sněmovně vyvěšena čínská vlajka. Místopředseda sněmovny Salvador Caro Cabrera prohlásil, že tato nesmyslná námitka představuje morální vítězství pro tibetský lid. Sněmovna se bude i nadále vymezovat proti genocidní politice jedné Číny. From my point of view, this is a moral victory of the people of Tibet, because we are influencing, so the cause is recognized against the genocidal policy of one China. Thank you and free Tibet. Výkonná komise amerického kongresu pro Čínu vydala 16. listopadu svou výroční zprávu. Zpráva doporučuje obnovení skutečného dialogu mezi čínskou vládou a jeho svatostí Dalajlámou na základě práva Tibetanů na sebeurčení podle mezinárodních zákonů a požaduje propuštění tibetských politických vězňů, kteří jsou zadržováni nebo vězněni za pokojné uplatňování lidských práv, včetně požadavku na setkání amerického velvyslance v Číně a zástupců mezinárodních organizací s 11. tibetským Panchen Lamou. Výkonná komise amerického kongresu pro Čínu také vyzvala k návštěvě expertů OSN a úředníků OSN pro zvláštní postupy v Tibetu k posouzení situace v koloniálních internátních školách.
Letošní zpráva opět poukazuje na centralizovanou politickou kontrolu v Číně. Do očí bijící porušování lidských práv, tvrdou cenzuru, mučení a zadržování lidskoprávních aktivistů, pokračující genocidu, zrychlující se sinizaci a tvrdá opatření prosazující politiku nulového covidu za pomoci drakonických a neudržitelných postupů v Číně, Tibetu, východním Turkestánu, Hongkongu a Makau. Na dvoudenní konferenci s názvem Tibet navždy v italském Miláně zástupkyně jeho svatosti Dalajlamy pro střední a východní Evropu vyzdvihla cestu Tibeťanů do exilu a demokratizaci tibetské exilové komunity pod vizionářským vedením jeho svatosti Dalajlamy. Na konferenci vystoupili významní řečníci, včetně bývalé tibetské exilové ministryně a sestry jeho svatosti Dalajlamy Jetsun Pemi, která popsala svou cestu do exilu a péči o tibetské děti. Podělila se také o své postřehy z návštěvy Tibetu v 80. letech, kdy byla členkou průzkumné mise. Zástupce jeho svatosti Dalajlamy Thinle Chuky představila vývoj plnohodnotné demokratické správy tibetské exilové komunity pod prozíravým a soucitným vedením jeho svatosti. Dvoudenní konferenci uspořádala Italská buddhistická unie ve spolupráci s Italsko-tibetskou asociací, nadací jeho svatostí Dalajlamy, Gaden Podang, organizací International Campaign for Tibet a tibetskou komunitou v Itálii. Zástupce jeho svatosti Dalajlamy v Jižní Africe přednesl na konferenci přednášku a prezentaci na téma Situace v oblasti životního prostředí v Tibetu. Přednášky se zúčastnilo více než 50 zástupců a ekologických aktivistů ze 17 organizací sídlících v jihoafrickém Durbanu, jako je Climate Justice Charter Movement, místní pobočka organizace Greenpeace, Zero Waste Durban a další. Tibetská kancelář v Jižní Africe uvedla, že účastníci se podle vlastních slov dozvěděli mnoho nového o probíhající změně klimatu v Tibetu a jejich dalekosáhlých důsledcích pro miliardy lidí, kteří využívají vodu z řek pramenících v Tibetu. Zástupkyně jeho svatosti Dalajlamy pro Evropskou unii, západní Evropu a Magreb se zúčastnila oslav 104. výročí vzniku samostatného Československa v Bruselu na pozvání Edity Hrdé, stálé představitelky České republiky při Evropské unii, českého velvyslance v Belgickém království Pavla Kluckého a velvyslance České republiky při NATO Jakuba Landovského. Akce se konala v Cercle Royal Gaulois, který se nachází v centru Bruselu a je již celá desetiletí místem setkávání diplomatů, vědců, politiků, akademiků a manažerů. V rámci 11. ročníku Dne lobbingu pro Tibet v Austrálii, zorganizovaném Australskou tibetskou radou, vyzvali účastníci australskou vládu, aby přijala politiku na ochranu následnictví 14. Dalajlamy bez jakéhokoliv vměšování ze strany čínské vlády. Delegace 15 mladých Tibeťanů z celé Austrálie se setkala s téměř 30 australskými poslanci a senátory ze všech politických stran. Více než 1000 Australanů podepsalo závazek uznávat pouze Dalajlamu, jmenovaného na základě tibetských buddhistických tradic a postupů bez zásahu čínské vlády. Senátorka Jenny Tracyová ze strany Zelených v australském senátu poukázala na obavy týkající se nástupnictví jeho svatosti Dalajlamy a obavy o uneseného 11. tibetského Panchen Lamu, na jehož případ ji upozornila tibetská delegace. So, and one of the issues that the Tibetan delegation are raising with members of parliament, which I spoke to them about this morning, is the succession of the Dalai Lama. In 1995, Chinese security forces kidnapped a year-old Tibetan child, Gedun Cherkin Nyima, following his recognition by the Dalai Lama as the Tibet's Panchen Lama. And tragically, he hasn't been heard from since. Today, he would be over 30 years old. Tibet's traditional practices, culture and Tibetan Buddhism are under threat. Carrying or possessing a photo of the Dalai Lama brings with it harsh penalties, including imprisonment.
The Greens believe that universal human rights are fundamental and must be respected and protected for all peoples in all countries. And that applies here in Australia as well. And we will speak out about human rights abuses wherever they occur. We urge the Australian Government to oppose any effort to interfere with the practices of Tibetan Buddhism and only recognise a Dalai Lama appointed via Tibetan Buddhist traditions and practices. And I have lodged a motion to this effect on the notice paper today, and it is something that I will continue to raise in this place through every means possible. Den lobbingu pro Tibet je každoroční akce organizovaná Australskou tibetskou radou ve spolupráci s asociacemi tibetské komunity, kdy se Tibetané a příznivci Tibetu setkávají s poslanci australského parlamentu, aby hovořili o různých otázkách týkajících se Tibetu. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tuděče.